Strana 42, před druhým cvičením vidím další žlutý rámeček. Tato strana je nadepsaná písemné dělení dvojciferným číslem, to tady je, ale tady je dělenec trojciferný. Tak na to se podívám, na video, na animaci, abychom si to pěkně postupně vysvětlili. Nyní budeme počítat příklad 234 děleno 72, rovná se nevíme kolik. Tak, co se dozvíme tady? Jestliže nám první dvě číslice dělence tvoří číslo menší než je dělitel, jednu číslici přidáme a dělíme trojciferné číslo. Tak se na to podíváme. První dvě je 23, porovnávám se 72, to je jasně menší, to nemůžu vydělit. Takže si přidám další cifru a, má, a dělím 234 děleno 72, protože 234 je jasně větší než 72. Jak budu pokračovat? Při dělení zjišťujeme, kolikrát se nám vejde dělitel do dělence. Odhadnutí podílu nám může pomoci, když si dělence i dělitele zaokrouhlíme na desítky. Takže zaokrouhlíme 234, to je přibližně 230, 72 je přibližně 70. Kolikrát se nám 70 vejde do 230? Pomůžeme si těmi latíčkami. 234, 72, vejde se to tam asi třikrát, ano, 21 děleno 7 by byly 3, takže 230 děleno 73, ale ještě tady bude nějaký zbytek. Takže ho jdeme zjistit. Ten zbytek, jak to uděláme? Při zjištění zbytku vynásobíme dělitele odhadnutým podílem. Nejdříve vynásobíme jednotky a poté desítky dělitele. Výsledek zapisujeme pod dělence. Takže se do toho pustíme. Takže tady je odhadnutý podíl a budeme násobit dělitele. 3 krát 2 rovná se 6, pěkně pod jednotky. A pokračujeme násobením desítek. 3 krát 7 rovná se 21, pěkně zapíšeme. Tak, a co s tím teď? Zbytek zjistíme očítáním. Dopíšeme minus. Potrhneme 6 a kolik chybí do 4, nejde do 14, 8, 1, přičteme je 2 a kolik chybí do 3, 1, 2 a 18, osmnáct, zbytek 18, osmnáct, takže tohle je 18 zbytek 18, 3, zbytek 18, no ale pro jistotu se asi přesvědčíme zkouškou správnosti. Takže 72 krát 3 rovná se 216 a 216 plus ten zbytek 18 rovná se 234. Porovnáme 234 234. Měli bychom počítat správně. Takže teďka jsme si ukázali trošku těžší písemné dělení dvojciferným číslem, no a to si procvičíme v následujících videích na příkladech.